Je 26. leden 2019 a do Svitávky konečně přišla zima. Zatímco se za velkou Lefbérovou vilou bruslí, v nové sportovní hale se poprvé koná dětský sportovní maškarní karneval. Už tradičně ho pořádá Ochotnické divadlo Svitávka. Letos ve spolupráci s SK Moravan Svitávka. Hned v úvodu se představila taneční skupina Bami ze Svitávky se dvěma vystoupeními. Asterix a Obelix mají pro vás překvapení. Na konci mají pro vás připravené medaile. Karnevalem provází Asterix a Obelix v podání Darči Sloukalové a Míši Burkoňové. Takový maškarní karneval to mají všude, ale sportovní ten je jenom tady ve Svitávce. A děti, zasoutěžíme si spolu? A pořádně si zatancujeme a pořádně si prohlédneme vaše skvělé kostýmy. Všechny jsou úplně úžasný. Na stanovišti číslo 8 je připravena pyramida z plechovek. Trefit se kroužky na kolíky je úkolem na stanovišti číslo 7. Šestka je nazvaná prostě minigolf. Pětka spočívá v překonání překážkové dráhy s pingpongovým míčkem. Malé děti ale mají speciální pálky, ze kterých jim míček nemůže spadnout. Ti starší ale museli zvládnout kindervajíčko. Na čtvrtém stanovišti si zahráli florbal. Trojka představuje opičí dráhu. Přeskočit bednu, proběhnout slalom, přeskočit překážky, udělat kotoul a nakonec skočit na velkou žíněnku. Hod na kuželi probíhá na stanovišti číslo 2. Na stanovišti číslo 1 je úkolem kopnout nebo hodit do obruče. Splnění úkolů se zapisuje do kartiček. V průběhu soutěžení se mohou děti vydovádět i na dvou skákacích hradech. Velmi zajímavou maskou je planetožrout. Nebo ti to kluci? Sůl a pepř.
odpoledne se bude prodávat tombola. Jeden los bude stát 2 koruny. Tombola je vystavená tady v kanceláři za oknem. Kdo bude mít hlad nebo žízeň, může navštívit sportbar. Tam můžete si něco zakoupit, něco dobrého na jídlo nebo na pití. I když byl dětský sportovní maškarní karneval ve Svitávce soutěžní, vyhrály všechny děti. Odměnou je něco dobrého na zub a především zlaté medaile. Medaile si zaslouží i organizátoři. Dětského sportovního maškarního karnevalu ve Svitávce se zúčastnilo kolem 130 dětí. Zbývá rozdat tombolu a členky Ochotnického divadla ze Svitávky se už zase těší na další akce.